Takže dovolte mi, abych tady vás tady přivítal, popřál vám pěkný večer a na úvod předal slovo našim účinkujícím. Oh.
blížil, čas jásotu nadešel. Z různých chýší přišli bratři, muži i ženy z okolí, jak jen mohli, připravili svíce a pochodně, aby osvítili onu noc, která ozářila jasnou hvězdou všechny dny a roky. Konečně přišel světec, všecko našel připraveno, viděl to a radoval se. Postavili jesle, přinesli seno a přivedli i vola a oslíčka. Je uctěna prostota, povýšena chudoba, zvelebena pokora a z Gréčia se stává nový Betlém. Noc je jasná jako den a lidé i zvířata se cítí blaženě. Lidé se sem scházejí a naplňuje je z obnovené tajemství události nová radost. Leze z ní písněmi a od skal se odráží jásot. Bratři zpívají, přinášejí tak Bohu náležitou chválu a celá noc jásá čistou radostí. Boží světec stojí u jesliček, vzliká bolestí a zároveň je proniknut svatou zbožností a podivuhodnou radostí. U jeslí se slaví slavná mše svatá. Kněz pocítí netušenou útěchu. Ukázala se tam štědrost a velkomyslnost všemohoucího. Jeden zbožný muž měl podivuhodné vidění. Spatřil v jesličkách neživého chlapečka, viděl, jak k němu přistupuje Boží světec a dítě budí jako z hlubokého spánku. A nebylo nevýstižné toto zjevení, vždyť Ježíš byl v mnoha srdcích zapomenut. Milostí Božího v jejich srdcích svatý služebník František probudil a znovu uvedl do jejich vědomí. Když slavnost skončila, odcházeli všichni domů v blahé radosti. Amen, aleluja, aleluja. Kam tak pospíkáš, Pana Maria?
trochu odnesli z té vánoční nálady, předvánoční, kterou tady dneska vytvořili, jednak ty soubory, jednak ta výstava, aby jsme se dokázali oprostit od toho hluku, vnějšího tlaku, reklamy, různých termínů, dílčích úkolů, nezhod v práci a podobně, které máme, máme to každý, stresy a podobně, aby jsme dokázali si najít aspoň trošku toho klidu a naplnit ten staročeský advent, ten příchod, advent, to je z latinský příchod.